poprvé gratulujem k víťazstvu. Je to bol výkon z vašej strany veľmi dobrý. Môžem povedať, že to nasadenie, ktoré mal váš manšaft, bol oveľa lepší ako náš. Keď zhodnotiť zápas, tak poviem vám presne, že s tým prístupom, s ktorým my teraz vyšli na polubovku v prvých dvoch štvrtinách, nedá sa vyhrať nikde. A to ja vážim váš manšaft a hovorím, že vy ste hrali dnes vynikajúce. To je to, čo ukázal náš manšaft. To pre mňa to bola dnes katastrofa. Pretože vôbec to, čo my pripravovali na tento zápas, a aký je to dôležitý pre nás bol zápas, tak s tým výkonom som veľmi sklamaný. Prehrali my v podstate vo všetkých, keď sa dá. A 5 asistencií pre náš manšaft, to je katastrofa, pretože my neverili ako manšaft, že môžeme niečo dokázať. Takže jediné, ako môžem to hodnotiť, dnes Ústi bol lepší vo všetkom. Aj v streľbe, aj v tom nasadení a v tom chcení hrať, bojovať, ako boli my. A toto rozhodlo zápas. Ďakujem, Tatra, máš slovo. Ďakujem za gratulaci. A musím říct, že dneska jsme skutečně vstoupili do zápasu s velkým nasazením, hlavně na začátku, s vůlí po vítězství a bylo vidět, že levice dneska hráli takovým, neřekl bych strachem, ale věděli, o co jim jde. Ten zápas byl pro ně těžký, protože oni dneska, pokud by nevyhráli tady, tak už neměli šanci postoupit do A1. Asi tohle vědomí v tom prvním polčase jich hodně těžilo. Takže to si myslím, že ovlivnil ten zápas, nicméně my jsme skutečně hráli dneska dobře. Dodrželi jsme hlavně v prvním poločase to, co jsme chtěli hrát, taktiku. Pohybovali jsme míčem, běhali jsme do protiútoku i celkem dobře jsme bránili. Pak v domnění asi to vedení po prvním poločase, ten náš přístup už nebyl takový v druhém poločase a hlavně poslední čtvrtině, když jsme udělali několik chyb, začali jsme hrát hodně individualisticky. To nás dneska mohlo stať vítězství, chvála Bohu. V závěru jsme proměnili některé střely, které jsme potřebovali proměnit a posledné dva míče v obraně jsme si to skočili a tím pádem jsme měli možnost to skóre si udržet. Takže z naší strany dobrý zápas, jeden z těch lepších, říkám, trošku mi mrzí ten závěr, protože zase, když jde do tuhýho, tak děláme ty samé chyby, jako jsme dělali před měsícem, což doufám, že postupně odstraníme. Děkuju, doplňující otázky. No a oba trenéry, jaký byl přínos McFadna? No já ho nepoznám, takže nemůžem hodnotit, alebo něco povídat, ale podle mého názoru akurát v té čtvrté čtvrtině on si veľa pokazil a podle mého názoru tě, co byli předtím na polubovky, oveľa lepší hrali a rozhorovali a byl to celkový manšaft. On vyzeral jako jednotlivec. Je tady, já to trošku zkusím to rozšířit, je tady krátký čas, je s námi v podstatě 3 tréninky. On byl zvyklý loni tady hrát v podstatě, neřeknu, že sám, ale hodně míčů šlo přes něj. On byl ten, který skoroval, ten, který ten tým táhnul. Samozřejmě on se potřebuje s tím trošku zžít. Já bych od něho čekal taky, tak jako v prvním poločase, větší pohyb míče. Větší takovou kolektivnost, on to pak začal brát na sebe, přidržoval míč a celá ta hra v podstatě odešla, ta naše strategie útočná odešla. Takže na jedné straně ano, je přínosem, protože my potřebujeme rozehrávače a on je dobré rozehrávač, na druhé straně musí se taky přizpůsobit tomu, co se od něj bude požadovat, ale na to potřebujeme čas, protože to taky nejde tak rychle zapracovat do toho družstva. Díky. Já bych se zeptal ještě domácího trenéra, jak vnímá účast na hřišti Roberta Lewandowského. Dnes mu ten zápas, neřeknu, že hrubě nevyšel. On udělal velice rychlo 3 fauly a to jako kdyby ho z toho zápasu stáhlo pryč. On měl za úkol bránit Mlanoviče, co vůbec není jednoduché. Udělal 2 fauly na něm, ale pak udělal 3. faul úplně zbytečný na úplně jiného hráče, kde vůbec nemusel šáhat.
No a tým pádem ako keby se dostal z toho rytmu, ale prostě jsou zápasy, když ten hráč prostě nezahraje, nevíde mu ten zápas. Ne každý zápas odehraje hráč 100%, prostě to tak je, to kdyby hrál každý zápas 100%, tak není tady. Ale říkám, svou práci si myslím si, že udělal, nemůžu říct na něj v podstatě nic zlýho. Prostě odehrál svůj standardní a podstandardní výkon, ale na hruští oplatným hráče. Jako ještě asi hráč utkání. Já bych dneska volil Breda Risa, hlavně za ten první počas, když hrál dobrovskou energii, doskakoval na útoku. Bylo ho všude, pak se trošku vytratil, ale myslím si, že on byl ten strůjce toho náskoku na začátku a myslím si, že on by měl být dneska. Tak Štefane, dneska velice důležitý vítězství s Levicema, jak jsi to viděl to utkání? Tak začátek byl vynikající pro nás, hráli jsme velmi dobrou obranu a z toho rychle dopředu, čili jsme dávali lehké koše a myslím, že jsme se dostali do vedení až o 15 bodů. Bohužel, jak už bývá u nás zvykem třetí čtvrtiny, opět jsme byli pomalejší, myslím, poklesla trošku energie, soupeř se dostával do lehčí zakončení a stálo nás to ten náskok, který jsme měli. Samozřejmě na konci jsme to udrželi, takže jsem hrozně rád, ale doufám, že do budoucna zapracujeme na zlepšení třetích čtvrtin, abychom takovéto utkání jako dneska, kdy jsme vedli už o 15 bodů, dovedli bez jakýchkoliv problémů do vítězného konce a by soupeř neměl žádnou šanci na vyrovnání. Do Ústí se vrátil ústecký Pat McFadden, takže je znát jeho přínos. Samozřejmě všichni očekávali na příchod rozehrávače. Myslím si, že pro nás je velmi dobré, že Ted už je tady známým hráčem. I pro něho to bude daleko lehčí, než kdyby přišel nějaký jiný cizí rozehrávač zapadnout do týmu. Takže si myslím, že je to nejlepší volba momentálně a myslím si, že nám to bude fungovat. A ty tvoje výkony se určitě zlepšují každým zápasem, takže je znát, že už nebudeš muset být 30 minut rozehrávač. Ne, tak myslím, já jsem s tím osobně neměl nějak problém, protože jsem na to zvyklý. Spíš měl jsem trošku okolo Vánoc, jsem měl menší zdravotní potíže, z trejku jsem se dostal, takže samozřejmě moje výkony nebyly takový, jak bych očekával, ale už jsem zdravý, 100% připravený na to hrát, takže se těším na další zápas.